Pěknou neděli vám přejeme také z komentátorského stanoviště a začínáme pohledem na kompletní startovní listinu nejlepších biatlonistek světového poháru a nejlepších biatlonistek dosavadních závodů tady v Novém Městě na Moravě. Z té elitní desítky chybí pouze Američanka Dunkleyová, která je nemocná, ta nebude startovat, ale jinak všechna velká jména jsou ve startovní listině a budou také na trati. Já přeji pěkný odpoledne a pro Dunkleyovou obrovská smůla, protože zde předváděla skvělé výkony. Laura Dallmayrová s číslem 1. Biatlonistka, která vede suverénně celé hodnocení světového poháru. Její nejbližší pronásledovatelkou je Kajsa Mäkäräinenová, ta pojede s číslem 2. No a konečně v té první řadě bude stát rovněž francouzská Dolenová a Berová. Všechno to jsou medailistky z posledního světového šampionátu. Dolenová a Berová brala zlato v norském Oslu. Kajsa Mäkäräinenová, na kterou se díváme, bronz. Laura Dallmayrová, stříbro. Kajsa Mäkäräinenová ve 33 letech nejzkušenější a nejstarší biatlonistka. Hned za ní ve druhé řadě Lisa Hauserová z Rakouska a také Justin Bresezová, které jsou mladší. Především tato žena ve 20 letech je nejmladší. Francii se tady daří nadmíru. O Martinu Furkádovi už bylo dostatečně řečeno ve studiu. My musíme připomenout souvislosti se závodem s hrubaným startem žen, především výkony Anes Chevalierové, která pojede se startovním číslem 16. Ještě jednou opakujeme, ve druhé řadě stojí Gabriela Koukalová, ve třetí Eva Puskarčíková, v páté se 13. Veronika Vítková. Závod s rovaným startem žen zahájen. Začátek bude velmi specifický. Už o tom mluvila Jana Niklová. Kvůli tomu, že ta trať se zdála trenérům, závodnicím, závodníkům nebezpečná v té serpentínové části, kvůli tomu se rozhodli organizátoři a také komise Mezinárodní biatlonové federace upravit dnešní závod s rovaným startem a nepojede se 5 klasických 2,5-kilometrových kol. Nýbrž bude se kroužit na 2-kilometrovém okruhu a ten první a druhý budou absolvovat biatlonistky bez střelby. To znamená, že po 4 kilometrech jízdy se teprve dostanou a biatlonistky k úvodní střelecké položce. Totožná trať, to, co jeli děvčata včera ve včerejším závodě, akorát ta výjimka, jak si říkal, vlastně na první střelbu budou přijíždět až po druhém okruhu, takže pro mě to je taková prostě zajímavost to, že po tak dlouhé trati 4 kilometrech vlastně nikdy v sezóně vlastně nestřílejí. Ano, ve vytrvalostním závodu se střílí po 3 kilometrech, to je dlouhý závod na 15 kilometrů, ale nyní znovu opakujeme, biatlonistky projedou poprvé Vysočina arénou bez střelby a až teprve po druhé, kdy se ocitnou v tom diváckém kotli, se dostanou ke střelecké položce. Tady přichází prakticky jediný sjezd. Je to výhoda pro biatlonistky, které si až tolik nevěří právě v této disciplíně ve sjezdu. Tato část sjezdu není náročná. Není náročná, ale je to prostě kontaktní závod dneska. Může se samozřejmě stát cokoliv, ale věřme tomu, že prostě ty chyby tady nepřijdou. Veronika Vítková vyrazila do závodu velmi dobře. Gabriela Koukalová rovněž v popředí. Kajsa Mäkäräinenová společně s Justine Bresezovou z Francie. To je vedoucí dvojice. Dolenová a Berová na třetím místě. Italka Bírerová čtvrtá. Gabriela Koukalová pátá. Veronika Vítková šestá. Kde pak máme Evu Puskarčíkovou? Eva Puskarčíková na 13. příčce. Tak to, že museli organizátoři změnit vlastně celý průběh toho závodu, že jede se o jedno kolo více. Myslím si, že i to
Diváci tady na stadionu můžou přivítat jenom, že uvidějí závodnice o jedno kolo více, takže je to i takové možná poděkování všem těm fanouškům. Biatlonistky musí dobře rozložit síly na všechny okruhy a zvlášť ten začátek nesmí přepálit. Po 4 kilometrech jízdy přijet na střelnici s roztřesenýma nohama, to by bylo pochopitelně velmi riskantní. Teď jsme mohli vidět, to je to vždycky takový nepříjemný moment, kdy závodnice po sjezdu se dostávají do stoupání, tak ten celý balík se potom hodně zpomalí, ten zarek, tak tam se musí dávat hodně pozor nebo být hodně opatrný na to, aby závodnici nebo těm dalším závodníkům někdo nepřišlápnul hůl nebo lyži. Laura Dallmayerová, biatlonistka, která nechce dlouho pokračovat ve své kariéře, už několikrát hovořila o tom, že nechce úplně napodobit Magdalenu Neunerovou, která skončila s biatlonem a v 25 letech končila jako absolutní královna, které se povedlo vyhrát olympijské hry, mistrovství světa. Ale zároveň nechce strávit s biatlonem takovou část života jako některé jiné biatlonistky. Zkrátka jí bábí i civilní život, bábí především hory, ale tady je napád se 24. To je Hekijová ze Švýcarska a sestřelila tam také Němku Hildebrandovou. No jen se podívejte, chvilku si biatlonistky mysleli, že si mohou vyjet v pohodě na stadion, že není žádné nebezpečí na trati, ale hned se objevila plotna a v důsledku toho Švýcarka Hekijová se poroučila k zemi. Opět se ukázala ošidnost trati v novém místě na Moravě. Tak je to i ten moment právě toho hromadného závodu, kdy prostě je to hodně zhuštěné a tyhle ty momenty se tam hod stávají. Včera 35 tisíc fanoušků, takovou ohlásili organizátoři návštěvu. Dnes 34 tisíc diváků nejen ve Vysočina aréně, ale také podél trati. Rekordní číslo. Za 4 dny se přišlo podívat na tento nádherný sport do Nového Města na Moravě více než 123 tisíc diváků. Takovou návštěvu světový pohár nepamatuje. No je to něco neskutečného, jak to tam už říkal Ivan, my můžeme tak nějak srovnávat pocitově, jak to chodívalo v těch jiných areálech, ale Německo určitě tu návštěvnost má, tady uvidíme ten moment ještě. A kdo pak to tam zavinil? No, tam si přišlápli, že právě to... Že přesně došlo k tomu, o čem si hovořil, Romane, že zadní část startovního pole dojíždí tu přední a Hekijová vyjela soupeřce na patky. To jsou ty momenty, tam musí být ty závodnice hodně obezřetný, ale bohužel se to takhle stane. A ještě zpět k těm areálům, tak Německo je hodně jako s tou návštěvností taky podobné jako u nás, ale ty fanoušci tady si myslím, že opravdu jsou jedineční, skvělí a pozbuzují prostě férově všechny závodníky. Znovu nájezd na Harusák, chcete-li Harusův kopec, opět do tunelu. Za tunelem to je možná pro diváky nejatraktivnější část na trati. Biatlonistky vidí při výjezdu, následně při sjezdu. Navíc ani na této části trati nechybí velkoplošné obrazovky. Tady to pořadatelé vymysleli náravně pro fanoušky. Startovní pole se natáhlo znovu do dlouhého vláčku, ale nenechejme se mýlit, za malý okamžik budou biatlonistky najíždět do Modřiňáku a opět dojde k cuknutí. Znovu se tento had zpaskne. No, kabině tohleto čelo trošku poodjelo, ale věřme tomu, že si třeba chce i před tou první položkou to tempo pohlídat a aby ten závod nepřepálila. Biatlonistky Francie mají ve startovním poli hned pětinásobné zastoupení. Teď na prvním místě Aymonierová.
tenistka, která figuruje na 13. místě ve světovém poháru. Jejím nejlepším výsledkem je 9. příčka z Pokluky ze sprintu. Brzazová druhá, následuje McKerinenová, Dalmajerová, Gabriela Koukalová na 8. místě, Veronika Vítková 13., Eva Puskarčíková 20. V jeden okamžik to vypadalo, že se nám tady nějak rozpadá sníh nebo chumelení, že přijde, ale myslím si, že zaplať pánbu, že se to tak nějak uklidnilo a že ten závod proběhne pořád. Určitě jsem měl jí strach, aby se tím pádem nezačal zvedat i vítr. Laura Dalmajerová si opět drží své tempo. Jede jako stroj. Dobře namazaný francouzský stroj. Za Laurou Dalmajerovou Prasazová. Kajsa McKerinenová na 4. místě. A další Finka. Laukanenová na 5. pozici. Gabriela Koukalová se tam nachází na 8. místě. Veronika Vítková na 14. pozici, Eva Puskarčíková v 10 vteřinách na 20. místě. Je to vyrovnané. To vyrovnané, tady můžeme ještě připomenout pro děvčata, že se teďka myslím ty dvě kola moc nesešly v tom, že měli vždycky od pátka do neděle závody, že měli vlastně ve třech dnech, tak ten prostor na nějaký odpočinek moc nebyl. Tam se to zdůrazňovalo, že prostě ten vývoj závodu samozřejmě může i s tímhle tím ohledem vypadat úplně jinak, že na někoho opravdu může dolehnout nějaká únava. Startovní pole přijíždí na stadion, vlajky nahoru. Pokud by chtěl někdo vyučovat zeměpis podle nápisu na vlajkách a fanoušku, tak by to tady byla skvělá příležitost. Jsou tu fanoušci z celé České republiky. Ale nechybí ani vlajky Francie, Polska, Ukrajiny, Ruska, Švédska a další zemí. Po 4 kilometrech mají před sebou biatlonistky první střelbu. Podmínky jedinečné. Biatlonistky ulehají na stavy podle startovních čísel. První rány zazní z vyšších stavů. Laura Dalmajerová teprve nyní má polohu na 26. už Barvinecová nebo na 27. Monika Hodišová pálí. Gabriela Koukalová začala dobře. Eva Puskarčíková také výborně. Veronika Vítková musí na trestné kolo. Gabriela Koukalová má nulu stejně jako Eva Puskarčíková. Dvě české biatlonistky zastřílely čistě. Nejrychleji opět střílela Rakušanka Hauserová za 23 sekund. A také proto je první. Projsová na druhém místě, Eva Puskarčíková třetí, Gabriela Koukalová je to na páté místě. Kruhu, nebo lehce za ležákovým kruhem od 10 hodin po 7 hodin, jo? No tak tam jsme slyšeli od Ondry ty informace, tak Berča Tirány měla vlevo na 7, na 10, takže určitě přijde nějaká informace pro to, aby si to večer dokázala vyhodnotit, ale dvě kola na začátek určitě hodně. Jak si říkal, Hauserová zatím nejrychlejší střelecký čas, Eva Puskarčíková 24, takže v rychlosti ani přesnosti nezaostala. Parádní výkon a Gabina také čistá, takže výborný vstup do závodu. 12 biatlonistek zastřílelo bezchybně úvodní položku. Ta se nepovedla Lauře Dalmajerové. Německá biatlonistka musela jít na trestné kolo podobně jako Dorenová a Berová. Favoritky ztrácí. Tradičně Gabriela Koukalová se 33 vteřinami nepatřila mezi nejrychlejší. Ale co je podstatné, 9.0.
Tady je rakouská biatlonistka Hauserová. Zatím ve všech dílech světového poháru se umístila vždy do 10. místa. Tady v Novém Městě na Moravě však nikoliv. Ve sprintu 20., ve stíhačce 28. a na top 10 umístění v první desítce Hauserová útočí dnes. Tak její výhoda bude určitě v té rychlé střelbě, pokud tam dokáže udržet tu přesnost, tak teď už máme ty dvě dvoukola, co byly na pořadu, tak to máme za sebou a oproti vlastně normálnímu závodu, kdy byly 2,5-kilometrový okruh, to máme zkráceno na 2 kilometry, takže i tohle by pro ní mohlo být teďka výhodou. Ve stíhačce Hauserovou a střelba zradila. Velmi dobře jede také Chevalierová z Francie, ta odjížděla ze střelnice na 4. místě a jen ukázala, potvrdila své výsledky ze sprintu a ze stíhacího závodu. Další překvapení dosavadních závodů v Novém Městě na Moravě, Taťána Akimovová z Ruska, také zastřílela čistě a opouštěla střelnici na 6. místě. Jak na tom budou biatlonistky na tomto mezičase? Hauserová zvýšila svůj náskok na 7,5 vteřiny, Gabriela Koukalová je druhá, Akimovová třetí. Dále následuje je Němka Projsová, francouzka Chevalierová, Švýcarka Gasparinová, Eva Puskarčiková na 7. místě. Veronika Vítková odjížděla ze střelnice 25. se ztrátou 54 sekund. Tak Evu jsme mohli slyšet těch průběhů toho světového poháru v Novém Městě, že se po té fyzické stránce tady moc necítí a pokud bude dobře střílet a bude pořád v tom kontaktu se závodnicemi, to by mohlo pomoci, protože oproti tomu, když jede sama, tak to není úplně dobrý, ale tady v tomhle tom by ty ostatní soupeřky mohly pomoci. Opět Modříňák, dnes už po třetí. Gabriela Koukalová je stále nejbližší pronásledovatelkou Hauserové. Tady dostává Gabriela Koukalová povolený doping ve vydatné míře. Fanoušci českou hvězdu ženou vzhůru a Gabriela Koukalová doping také čerpá. Stáhla ztrátu na 2 vteřiny a 6 desetin. Eva Puskarčíková 10. Ta se nám trochu propadá, ale na druhou stranu i ona se přiblížila. Co se týká vteřinového odstupu k prvnímu místu. Nyní je na necelých 9 vteřinách. Ono je potřeba i nějaké své tempo držet. FČS se trošku trápí v tom běhu, tak je potřeba to úplně nepřepálit, nedržet stále to tempo se soupeřkami, ale je potřeba to tam nějak vyhodnotit, aby opravdu se silami a i s tou koncentrací přijela v pořádku na střelnici. Gabriela Koukalová je v kontaktu. Hauserová stále první. Na třetím místě Akimovová z Ruska, Projsová 4., Gasparinová 5., na 6. místě Němka Hincová, Eva Puskarčíková v křížní na chvostu této vedoucí skupinky na 10. místě. Opět vítr více než příznivý. Ten si vzal pro dnešní závod dovolenou. Dalších 5 ran do závodu přidají biatlonistky právě nyní. Hauserová se znovu ukázala ve skvělé střelecké formě. Opět excelentní čas. Gabriela Koukalová je zpomalená trestným kolem. Eva Puskarčíková, ta má 2 trestná kola. Tahle ta střelba českým biatlonistkám nevyšla.
Startovní pole se žene dál. Hauserová první, Hincová druhá, Akimovová na třetím místě, Chevalierová čtvrtá. Akimovová a Chevalierová ukazují, že jejich výsledky ze sprintu a ze stíhacího závodu byly oprávněné, byly zasloužené. Veronika Vítková také už tam má chybičku. V celkovém součtu 4 trestná kola pro všechny 3 biatlonistky ze druhé střelby. No tak bohužel ta zastávka se nám moc nepovedla, nebo holkám. Projc má 26, Gábina 32, je to 6 vteřin, jo? Tak tam jsme mohli vidět i v té rychlosti té přípravy oproti Hauserové, která ukázala odstříhat skoro 4 rány, když Gabina začínala. Škoda, já si myslím, že Gabča to chtěla střílet v tom svém klidu, ale ta jedna chybička tam přišla, bohužel. Už jen 6 biatlonistek jede závodem bez trestného kola. A na prvním místě je Rakušanka Hauserová. Tentokrát trochu pomalejší střelba, ta první byla za 23 vteřin, Romane? 23. Ano, ta druhá od Hauserové za 27 sekund, přesto tímto časem Hauserová byla druhou nejrychlejší střelkyní za Italkou Wiererovou. Wiererová odjížděla ze střelnice na 6. místě, má před sebou Rakušanku přibližně 150 metrů. Těžko odhadovat, Gabina měla první položku 33 vteřin, teď 38, možná tam byla trošku opatrnější. Eva Puskarčíková po druhé střelbě 21, Veronika Vítková 22. Na střelnici se ptáme Ondřeje Rybáře, jak vypadala střelba Gabriely Koukalové. Škoda ty jedné rány, ona po první položce, kde to měla zhruba na malém kroužku, cvakala 2 cvaky doprava, bylo vidět, že tam reaguje. A ta druhá položka byla taková rozházenější, přesto tam jedna vlevo zůstala a bohužel je tam jedna rána. No tak jsme viděli i když, jak jsme si říkali včera, i když je to nulové, někdy se cvaká, tam přišly ty dva cvaky doprava. I ta jedna chybička tam byla také vlevo, takže i kdyby se přicvaklo možná více, ale tam spíše si myslím, jestli to nebyla nějaká předrženější rána, protože bylo to od Gabiny více opatrné. 23letá Lisa Hauserová, zatím ve světovém poháru nejlépe pátá. Pátou příčku vybojovala v Östersundu ve sprintu po bezchybné střelbě. Předtím byla 7. ve vytrvalostním závodu, 6. ve stíhačce. Tady je však Gabriela Koukalová, která se samozřejmě snaží smazat to trestné kolo v tomto 2-kilometrovém okruhu a zatím se jí to daří, protože na střelnici měla odstup 32 sekund, nyní na mezičasu 24 a 4 desetiny. Tak jen tak dál. Tam běžecky Gabina vypadá velmi dobře, tam to silové pojetí, je to tam vidět. Já bych řekl, že na trati se pohybuje velmi, velmi dobře a když teďka přijdou výborné položky ve stoje, tak se s tím stále dá něco dělat, ale... Další velké nespíče. Favoritky, Laura Dallmayrová či Kajsa McRainenová, ztrácí ještě více, 35 vteřin. Finka jede 17, Dallmayrová až 19. Zde však Tatiana Akimovová prožívá jedinečný snový víkend v Novém Městě na Moravě. Na Vysočinu přicestovala se svým Maximem s 12. místem. Zde ve sprintu královala bezchybnou střelbou, zvítězila ve stíhačce 3. A Akimovová už je před Hauserovou. No, na Gabině vidět, že s tím opravdu chce něco udělat, hodně za to bere. Věřme tomu, že to tempo není nastavený tak vysoko, a aby prostě byla schopná zvládnout položku ve stoje, ale snaží se maximálně s tím něco udělat. Jede vysoké tempo Gabriela Koukalová, znovu výrazně ubrala z nástupu první biatlonistky, tentokrát Akimovové. A opět musíme připomenout, že to je 20 vteřin po odjezdu ze druhé položky. Během 2-kilometrového kola ubrat z nástupu soupeřky víc než 20 sekund, klobouk dolů před Gabrielou Koukalovou. Pardon. No, rve se s ním parádně, jen věřme tomu, že prostě po fyzické stránce bude potom na střelnici v pořádku a že to zvládne ukočírovat.
Hra Puskarčíková 21. Veronika Vítková 22. Veronika Vítková však má ztrátu 1 minuty 21 vteřin. Eva Puskarčíková je pod minutovou ztrátou. První střelba ve stoje, celkově třetí střelecká položka. Na stavu číslo 1 Tatiana Akimovová, na dvojce Rakušanka Hauzrová, na trojce Hincová, Gabriela Koukalová stojí na stavu číslo 6. Hincová, Hauzrová, Akimovová chybují. Ševalierová také, Džimová rovněž. Gabriela Koukalová nikoliv. Česká biatlonistka se znovu rve o stupně vítězů. Skvělé běžecké kolo předvedla Gabriela Koukalová a nyní i parádní střeleckou položku. Gabriela Koukalová je na prvním místě. To je bomba, ale teďka udržet ty emoce a klobouk dolů, protože teďka opravdu v tom okruhu do toho hodně šlapala. Dělala maximum pro to, se tam vrátit. Další Dorín, Češky. Plus 8, Eva Puskarčíková. Na stavu číslo 21. Následovatelkou Gabriely Koukalové je Bigerová. Dále Dorinová Aberová. Obě biatlonistky mají ztrátu 7-8 vteřin. A Eva Puskarčíková si zapisuje do statistik ze třetí položky rovněž nulu. Bravo. No, parádní položka od Evy. To se dělo krásně ostříleno. Tady je pořadí prvních deseti, ale ještě střelba Veroniky Vítkové. Také nula. Tak zatímco předcházející střelecká zastávka se nevyvedla podle představ, tak nyní to je jedna velká paráda. 15 českých ran, 15 zásahů. To je hřejivé pohlazení fanouškům. Taky večatu nulu potřebovala vrátit. Parádní stojka. Ale vůbec další biatlonistky kolem Evy Puskarčíkové a Veroniky Vítkové střídali ve smyslu také přesně, takže Eva Puskarčíková 17. Veronika Vítková 22. po třetí střelbě. My se však díváme na Gabrielu Koukalovou. Předposlední dvoukilometrový běžecký okruh. V tom předcházejícím ukázala skvostné tempo Gabriela Koukalová, až jsme se o ní trochu bráli, aby se jí neroztřásla kolena na střelnici, ale Gabriela Koukalová třetí položku ustála bravurně, jede na prvním místě. Jede parádně zatím, myslím si, že teďka takticky, prostě teďka si myslím, že v tom předchozím kole tam do toho hodně rvala, teď si myslím, že to je takový opatrnější a chce určitě pošetřit nějakou sílu i na tu střelbu, aby se tam dokázala skoncentrovat a hlavně vytěsnit z hlavy tuhle tu úžasnou atmosféru, protože to si myslím, že Gabriela bude teďka velmi obtížný. I když ty zkušenosti jsou obrovský, tak ona to bude chtět vyhrát a to bude velmi těžký pro ní. Velkou zkušenost s ním Gabriela Koukalová udělala už ve sprintu, také ve stíhacím závodu. Kornová Aberová v necelých 7 vteřinách ztráty, Bíredová a v necelých 8 sekundách. To jsou velká biatlonová jména. I velká Bíredová, medailistka z posledního světového šampionátu ze stíhacího závodu, a Dorenová Aberová, to je vůbec královna mistrovství světa v norském Oslu. Jinak Gabriela Koukalová zlíží s obdivem Francouzce a přejí vždy jen a jen to dobré. Tak já si myslím, že je přející všem a ta položka za 29 vteřin stojka byla vstřílená parádně, teď by to chtělo prostě tento rytmus opět dodržet a jak jsme říkali, vypustit z hlavy všechny tento rachot a soustředit se jenom, aby se soustředila sama na sebe. Eva Puskarčíková stále přibližně v minutovém odstupu za Gabrielou Koukalovou kolem 18. místa, Veronika Vítková na 22. pozici. Tak
jaký je další sled biatlonistek za Dorinovou a Berovou Wiehrerovou. Je tam Norka Olsbuová, vidíme tam také rakouskou kombinézu Hauserové, Jemka Hincová, Finka Mekerejnenová. To jsou biatlonistky, které budou číhat na zaváhání Gabriely Koukalové a rovněž Laura Dallmayrová se nám vrací postupně, ale jistě předním místům. Laura Dallmayrová na sedmé pozici a jede výborně. Romane, jede výborně. Jede výborně, se dá očekávat. Mekerejnenová mají tam dvě trestná kola za sebou, takže ty jedou famozně Jozbu a sedmouma, takže zatím ty jedou parádní závod a uvidíme, co nám napojí poslední položka. A 20 tisíc fanoušků ve Vysočina aréně vítá Gabrielu Koukalovou. A hlavně 22 tisíc fanoušků si přeje dobrý střelecký výkon od české jedničky. No, řeknu popravdě, nic jednoduchého. No, budou to nervy. Tak je tady rozluštění, možná rozluštění celého závodu. Možná budeme znát vítězku až v cílové rovince. Každopádně teď přicházejí vteřinky, které jsou hodně důležité. Gabriela Koukalová a její poslední střelecká položka v tomto závodě, stejně jako Dorinové Aberové či Dalky Wiehrerové. Popřední stejně jako Gabriela Koukalová. Je tam rozdíl jen 2 vteřin 2 desetin. Naopak Dorinová Aberová musela jít na trestné kolo. Teď až tam jsou nuly. Laura Dallmayrová, ta zastřílela také čistě. Olsbuová třetí, ztrácí výrazně, 15 vteřin 4 desetiny. Němka Hincová 17 vteřin 1 desetinu. Dallmayrová pátá, ta už je hodně zpět o 21 sekund. Eva Puskarčíková, ta se nyní bude snažit propracovat výše z 18. pozice, jenže chybuje. No tak na finish jsem hodně zvědavý. V předchozím kole Wiehrerová byla o 2 vteřiny rychlejší než Gábina, ale tam si myslím, že opravdu se trochu šetřila na to, na tuto poslední položku. A v tom předchozím kole, kdy jsme viděli, jak Gábina za to hodně bere, tak tam byla schopná na Wiehrerovou najet 15 vteřin. Eva Puskarčíková, jedno trestné kolo. Toto je biatlonistka, která zde v únoru 2015 vybojovala zatím jediné individuální české stupně vítězů. Veronika Vítková byla zde třetí ve sprintu. Teď se těšíme na další stupně vítězů, ale Gabriela Koukalová ještě má před sebou necelý 2kilometrový okruh. Tak honem na trať. Gabriela Koukalová stále před Italkou Wiehrerovou s náskokem 10-15 metrů. Tak jeď, Gábino, jeď, jeď, jeď! Tak Veronika Vítková tou poslední položkou za nula se nám vrátila na 15. místo, takže myslím, že i tam se posunula už do pěkných pozic. Veronika Vítková po čtvrté střelbě 15. Eva Puskarčíková 18. V první desítce to má však Veronika Vítková daleko. 20 vteřin, více než 20 vteřin. Tady je ale jízda Gabriely Koukalové o zlato z tohoto závodu. Wiehrerová jede opatrně. Náskok Gabriely Koukalové se zvyšuje, ale není to o moc. Wiehrerová je stále v dohledu. Gabriela Koukalová mocně zabírá. To jsou záběry, to jsou skluzy. Jen vydržet. Je tam ta energie, tam pořád je, tlačí to výborně, věřme tomu, že to udrží v UCI. 5 vteřin a 8 desetin navíc. Laura Dallmayrová rovněž výborně jede poslední kolo.
pátá byla po čtvrté střelbě, už je na třetí pozici. No, ta dokázala stáhnout od střelnice 9 vteřin. Ano, Laura Dallmayrová s odstupem 7 vteřin za Bíredovou. Vincová čtvrtá, Olsbová pátá, Projsová šestá. Němky mocně finišují v posledním kole, ale na prvním místě je stále tato žena, Gabriela Koukalová. No, Laura v tom modřiňáku bude hodně nepříjemná. Poslední dlouhé táhlé stoupání v modřiňáku. Tady musí pomoci fanoušci, pomáhají i členové realizačního týmu. Gabriela Koukalová vyjíždí závěrečné stoupání směrem k Vysočina aréně a je stále ve velkém náskoku před Výredovou. Říkáme ve velkém, protože je to stále nějakých 6-7 sekund. Laura Dallmayrová už je v kontaktu s Výredovou. Výredová se bude obávat o stříbro, ale Gabriela Koukalová to musí udržet. Nebude to Výredová, která bude prohánět Gabrielu Koukalovou v posledních stovkách metrů, ale bude to Laura Dallmayrová. To je excelentní jízda německé biatlonistky. To je stroj, to je motorová německá myš, která se teď žene za Gabrielou Koukalovou. Tak ještě Gábino vydrž. Gabriela si to zkontrolovala. Má stále pár desítek metrů navíc před Laurou Dallmayrovou. Gabriela Koukalová přijíždí do Vysočina arény na prvním místě. Laura Dallmayrová zpět o 40 metrů. Gabriela Koukalová, to je senzace dnešního závodu s romaným startem. A pak, že tenhle biatlonový dort, který upekli Ondřej Rybář a Jiří Hamza, nebude mít třešničku. Je tady. Gabriela Koukalová vítězí závodu s romaným startem na 12,5 kilometrů. Přesně řečeno na 12 kilometrů. Fantastický závod a zlatá třešnička. Dallmayrová druhá a Bíredová na třetím místě. To byla jedna velká běžecká paráda, kterou předvedli v posledním 2-kilometrovém kole Gabriela Koukalová a také Laura Dallmayrová. Po čtvrté střelbě Laura Dallmayrová za Koukalovou o 21 sekund v cíli o 3 vteřiny. No, já myslím, že Gabča si opravdu oddechla, protože pro ní možná i ty informace byly hodně nepříjemné, protože ten tlak od Dallmayrovy byl zběsilý, úplně ta jela fantastický, ten modřiňák, to, co tam předvedla, jedna, jak to dokázala celý vjet, ten tlak byl ohromný a to pro toho závodníka samozřejmě, byť jede na prvním místě, tak to je pak ten tlak zezadu velmi nepříjemný. Kde jsou další Češky? Eva Puskarčíková by měla jet někde kolem 16. 17. místa společně s Veronikou Vítkovou. Tady přijíždí Chevalierová, která tentokrát nastupních vítězů bude chybět. Eva Puskarčíková dokončuje tento závod za Veronikou Vítkovou na 17. pozici. Veronika Vítková 16. To byl pamlsek, který nám naservírovala Gabriela Koukalová na závěr tohle biatlonového festivalu. To je to, po čem toužili, prahli všichni čeští fanoušci. A biatlonový tým jim znovu dopřál radost. No, myslím, že to je jedna velká odměna nejen prostě celému týmu, ale i těm všem fanouškům, nejen tady na stadionu, ale určitě i u televizních obrazovek. Romane, je to zlatá biatlonová adventní neděle, kterou dnes prožíváme. No, krásný zážitek a musím říct, že to byly nervy. Petr Koukal, manžel Gabriely Koukalové, samozřejmě nechybí v hledišti. On bude patřit mezi první gratulanty, stejně jako další členové realizačního týmu. Nebylo to jednoduché, Romane. Přeci jen první a druhá střelba nepodržela Gabrielu Koukalovou. To třetí běžecké kolo bylo však od české biatlonistky Královny vynikající. V něm položila základ k úspěchu a excelentní bylo, jak právě po tom běžeckém kole ustála Gabriela Koukalová třetí střeleckou položku. Lépe řečeno čtvrté běžecké kolo, protože na úvod jeli 2-kilometrová kola. Přesně tak, tam si myslím, že se opravdu lámal chleba, že tam Gabča s
zdravě zariskovala, protože tam opravdu to kolo běžecké hodně ulítlo v její podání a tam měla nejrychlejší běžecký čas a dokázala tam to manko potom po té jedné chybě v té druhé položce hodně dohnat a tam si myslím, že si udělala tu dobrou výchozí pozici. Velké favoritky Durinová, Aberová, Kajsa Mekerinenová skončily na 7., 8. místě. Tatiana Akimovová, která zde dvakrát zazářila a dojela 10. Na 27. místě nyní v cíli Švýcarka Hekijová, kterou vykulejil pád v úvodním běžeckém kole. Gabriela Koukalová s jednou chybou na střelnici patřila mezi nejpřesnější. A potvrdili se prognózy statistiky Miroslava Langra a Vlastimila Vávry. Je to 14. první místo v kariéře Gabriely Koukalové a myslím, Romane, že bude patřit mezi nejsladší. No tak před takovouhle kulisou a doma to určitě Gábinu, nejenom Gábinu, ale samozřejmě zahřeje u srdíčka a tohle si bude hodně vážit.